Bačín leží na náměstíčku v Útulku. Zatímco já jsem telefonoval, nebo dotelefonoval teďka s Lenkou, on celou tu dobu mě tady sledoval a v klidu zůstal ležet. Já to ještě jednou sjedu tady vlastně ty kotce, nevím, jak to bude vidět, protože už tady je bak naposled. Tak to bude mě u sebe ve filmičku. Zítra si pro něho, ne zítra, ale v nedělu, si pro něho přijede Vilda babička. A to jsou borci. Bude to policejní pes. Jo, dobrý den. Tady kdo si nemocný, dobrý den. Bačín tam leží, takže už to celkem jde na takových jednoduchých postech by to mělo zvládat. Ještě si vyzkoušáme potom ten Kaufland, tam odložení před ním, i když tam moc velký provoz nebude, tak přece jenom je to něco jinakšího a uvidíme. Hodný bak.